Takže čus lidi, vítejte u mého takového posledního videa před Vánocema. Je to tím, že vlastně si chci dát pauzu s natáčením a taky si ji teda dám. Možná si někteří všimnete, že do Vánoc zmizí všechna videa z YouTubeka až na speedarty, ty tam nechám. Je to tím, že na Vánoce vlastně budu točit úplně od znova a taky ty videa budou stát za něco víc než teďka, protože budu mít nový počítač, takže to bude lepší, videa budou častěji, takže se určitě máte na co těšit. A to je teda asi vše tak pro tuhle informačku krátkou, kterou jsem vám chtěl jenom říct, abyste potom neříkali, že netočím videa, nerušili zbytečně odběr. Takže prostě mám pauzu, si dávám do Vánoc a já se s váma loučím a zatím, takže čus.